Takže krásný den všem a chtěl bych pozdravit server Brutální bitky, pro něž dnešní video je. A rád bych představil, já nevím, zvládnete to vidět? Verču! Omlouvám se, Veroniku. Takže dnešní video bude tréninkové. A to samozřejmě pro pány. Pro pány. A ještě jednou a malinko třeba pro dámy, ale jenom zleška. Takže bych vám ukázal nějakým způsobem trénink celého těla pro začátečníky a může to být jak pro slečny, tak i pro pány. Záleží na množství cviků, opakování, sérií, závaží a tak dále. Takže Verčo, půjdeme na to? Dá. Ty jsi někdy cvičila třeba? Dá. Cvičila, ale myslím si, že takhle chlapi. Co na to říkáte? Jdeme na to. Takže na začátek si dáme nějakou rozcvičku. Můžete se postavit přede mě. Nejlépe nějaký zařátí, takže běh na místě, lehký skipping a podobné věci. My si třeba dáme skipping, to znamená, budeme zvíhat kolena a zároveň takový jakoby box. Tak 3 až 5 minut, jo? Záleží na rozcvičce a na vaší kondici. Takže my si dáme chvilinku, jo? Takže jedeme. Tak a můžeme, zvedáme kolena trošku vejš. Ještě vejš. A jako když boxujeme. Jo, takže tímhle tím stylem říkám, můžeme jet 3 až 5 minut, je to dostatečující maximálně. Takže, jsme malinko zařátý a teď je potřeba se rozcvičit. A rozcvičíme se jako na základní škole, od krční páteře, takže my to půjdeme jenom třeba po 5 nebo po 3, ten cvik je dobrý dělat třeba po 5 až po 10. Takže dáme si ruce bok a půjdeme krční páteř. Takže dopředu, dozadu, ano. Jo, dýcháme si volně, v klidu. Tak, potom půjdeme do strany. Zase říkám na každou stranu, zhruba 5x. Dále dáme kroužky, kroužky dopředu, na jednu stranu, na druhou. Tak, a půjdeme dozadu. Je tam úplně křupe teda v té krční páteři. Tak, krk máme, půjdeme na zápěstí. Klasicky kroužky. Na každou stranu 5. Zase na druhou stranu. Půjdeme na lokty. Po 5. A zase na druhou. Tak, a jdeme na ramena. Takže dopředu 5. Pěkný kroužky. Nahoře můžeme spojit ruce. Tak, a na druhou stranu, zpátky. Takže vršek máme. A půjdeme na trup, jo? 5 a 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, a dáme křížovej, takže ruce podélně a kývadlo. 1, 2, 3, 4, 5, pěkně střímeně, 6, 7, 8, 9, myslím si, že mě malinko teď závidíte. A dáme kroužení pánve, 5 a 5, takže na jednu stranu, jako na diskotéce. A půjdeme na druhou stranu. Myslím, že Verča asi chodí na diskotéky, ne? No comment. Tak, a ještě si dáme nějaký kmity, takže si trošku rozkročíme a půjdeme dopředu, kmit, dopředu, dovnitř a dozadu. A zase dopředu, dovnitř, dozadu. Zase můžeme 5x, pak si dáme nohy k sobě a půjdeme úplně dolů, co to jde, zase takových 5x kmity. Tak, to je krása. Tak, to je asi na začátku každého cvičení nějakým způsobem potřeba se zařát, nasadit nějakou tepovku. Samozřejmě pijeme, jo. Neustále. Nejlépe čistou vodu. Někdo třeba pije pivo nebo vodku, ale my pijeme dneska teda vodu, že jo? Tak a začneme s cvičením. Vezmeme si činky. Zase ty činky můžou být různý. My máme teda 1,5 kg.
krásný žlutý a dáme si biceps, triceps, ramena v kompletu. Takže postav se třeba přede mě, ať na tebe lépe vidět. Na mě asi se nikdo dívat nebude. Tak, a půjdeme bicepsy, dáme to teda po pěti, říkám po těch 10 až 15 a všechno po třech sérii. My to půjdeme jenom ukázkově. Takže bicepsový zdvih nahoru s výdechem pětkrát. Čuch, nahoru výdech. Dva, tři, čtyři a pět. Teď dáme ramena, upažování, my to říkám, jdeme po pěti. Tak, a nahoru výdech. Raz, nahoru výdech. Dva, tři. Pět, tam se zastavíme a dáme si tricepsy. Takže pokrčíme lokty a půjdeme dolů, tricepsy dolů a nahoru výdech, jak to krásně bere. Právě mám to štěstí, že ten triceps si můžu šáhnout, vy teda bohužel ne. Tak, ještě takhle malinko ruce, tak, tricepsy, ještě jednou to zkusíme v loktech, dolů a nahoru výdech. Tak, to celé opakujeme vlastně v kuse, říkám 3, 4 série, 10 až 15 opakování. Takže máme hotovo. Můžu si je vzít ty činky? Tak, a půjdeme na prsa, nebo jak bych to řekl slušně, záda, k tomu si dáme zadeček a nohy. K tomu použijeme gumičky, nejlépe. Chceš takovou? Já si vemu černou tabiáckou. Tak, rozkročíme se a půjdeme prsa, zároveň zadeček a nohy. Takže ty si to vlastně chytni na těch koncích. Tak, tak. A budeme roztahovat s výdechem. Dáme si to jenom po pěti. A dolů dřep, jo? Výdech. Dva, to je ono. Tři. Čtyři. Pět. Výborně, teď si přehodíme ruce a pojedeme mezi to lopatkový svaly. Takže nahoře přehodíme, zbyty k sobě a půjdeme s výdechem k sobě. Za hlavou. Tak. Ano, a za hlavou, jo, roztahujeme. Zase to samý podřep a jedeme dolů. Výdech. Raz. Dva. Tři. Čtyři. A dáme si poslední. Pět. Tak, a teď zůstaneme v podřepu. Dáme si zase čelně. Po pěti pěkně v podřepu, jo. Jsme zpevněný a jedeme s výdechem od sebe. Raz. Dva. Tři, čtyři a pět. Teď si přehodíme ruce, zůstaneme v tom a jdeme do zádu pětkrát. Raz, dva, tři, trošku níž, čtyři, pět. Výborně. Říkám 3 až 4 série, 10 až 15 opakování. Tak, chceš si trošku napít? Tak. Ono tady fakt je jako teplo, my jsme na Mělicích na písáku a je tady fakt teda luxusně. Tak a půjdeme na bříško, vrchní, spodní, šikmý a k tomu ještě dáme ten zadeček asi, že jo. Takže poprosím Veroniku, aby si lehla na podložku, na záda. A já mám to štěstí, že tě malinko nasměruju. Takže dáme vrchní bříško. Pokrčíme kolena. Pokud nejste na tom dobře fyzicky, tak si nohy necháme na zemi. Ale myslím, Verča to zvládne, že jo. Tak, ruce si dáme zhruba v úrovni uší. Tak. A půjdeme takový krátký pohyb s výdechem na vrchní bříško. Tak, jedeme nahoru. Raz, dáme to jenom po pěti. Dva, to je ono. A pomalu. Tři. Čtyři. Pět. Výborně. Vydrž si. Dáme si teď spodní bříško. Tam je dobrý, buď to si dát míček, můžete si tam třeba zmuchlat ručník. Takže, můžu ti ho tam malinko dát? Míček. Tak, můžeš dolů. Jenom na kraj a pojedeme spodní bříško. Ruce si dáme podél těla a pojedeme jenom spodek. Jo? Takže a nahoru pojedeme s výdechem. Takový ten krátký pohyb, jenom kivadlo. Tak jedeme. Dolu a nahoru výdech. Výdech. A výdech. Dva. Tři. Cítíš tady? Ano. Já taky. Čtyři. Pět.
Výborně, teď si dáme šikmáčky, takže pokrčíme nohy kolenou. Ruce zase podél uší a pojedeme šikmo. Tak a zase druhou, dva. Stačí takový krátký pohyb, tady krásně zabírají ty šikmáky. Tak a poslední cvik, dáme si, může si položit, nohy si dáme co nejvíc pod páne, paty, podlužku dáme pryč a zvedáme trup, podsazujeme páne pěkně nahoru, tak a nahoře pěkně zastavíme a podržíme ten sval, tak a pomalinku, tak dva, dáme si pět, tři, čtyři a pět. Výborně, takže máme bříško vrchní, spodní, šikmý a k tomu zadeček. A půjdeme na další cviky. Baví vás to? Mě to teda baví výborně. Jak tě to teda, Verčo, baví? Super. Super, mě taky. Tak, co si dáme? Teď si dáme takovej oblíbený cvik, protože ženy samozřejmě mají trošku problémy s pozadí. To není náš problém. Dáme si cvik, který se jmenuje Pejsek čurá nad patníkem. Umíš si to, Veroniko, představit ten cvik? Tak já teda předvedu. Jo. My začneme třeba levou, až jsme vidět, takže čuráme nahoru s výdechem. To bude jeden cvik a druhý bude zanožování. A pata vlastně jakoby k nebesům. My tady dneska nemáme strop. Jo, dáme si pět a pět na každou nohu. Takže si připrav do pózy pejska. Samozřejmě můžeme zavrčet jakoby ocáskem, to se může. Tak, my to tam nemáme. Tak a dáme si, kterou nožičku začneme? Pravou? Tak a jedeme pětkrát, jo? Jako když čurá pejsek. Ne, dáme nejdřív čurání. Tak. A nahoru výdech. Výdech pomalejc. Tak. A malinko vejš. Tři. Čtyři. A pět. Dáme si druhou nohu. Zase střídáme 10-15 opakování. Jo, my jenom ukázkově. Jdeme druhou nožičku. Dva. Tři. Tyhle já jsem úplně zapomněl jako počítat. Dáme ještě jednu, takovou navíc, pro fanoušky brutálních bitek, asi ne. Tak a teď dáme ten cvik, jak dělal předtím to zanožování, jo? Takže pokrčíme nohu, patu jakoby ke stropu a nahoru výdech, tak. A výdech. Já už dneska ani nemůžu cvičit. Tři, čtyři, to je ono. Tak, ještě dáme jednu navíc. Tak a dáme druhou nožičku. Teď je to krásně. Dva. Tři, čtyři a dáme jednu ještě jakoby VIP, nedáme. Jo, my ještě pojedeme. Chlapi, co, máme ještě jet? Dobrý. Tak, půjdeme od toho. Tak, další cvik ještě dáme, závěrečnej. Můžeš se teda občerstvit. Jak vám teda to video se líbí? Pánové a teda dámy. Dneska jsem trošku teda normální, doufám, že vám to nevadí. Mně to taky vůbec jako nevadí. Takže vezmeme si činky, dáme si ještě nožičky, zadeček, hamstringy, bude takový komplexní. Díky. Takže postavíme se, možná půjdeme takhle. Možná pojď vedle mě. Tak a budeme dělat dlouhé výpady. Na se otoč. Tak. Tak a nejlepší je dívat se před sebe, kvůli koordinaci, takže nějaký bod si najdu. A jedeme výpad pravačku. Dlouhej výpad. A zpátky. A druhou. To je ono. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Dám ještě pět, viď? Šest. Mě to normálně baví. Sedm. Já bych takhle mohl cvičit každý den. Osm. Já si myslím, že by taky. Devět. A poslední. Malinko se rozkročíme. Dáme si jen takový krátký dřepy, střímenej trup. Jo, to zase zadeček, vnitřní strana stehen. Tak. Je to nádherný. Nemám k tomu co vytknout. Tak, půjdeme ještě, dáme, kolik dáme ještě? Tři. Dva. Jedna a ještě dáme nulu. Tak, myslím si, že asi takhle máme v celku všechno. Říkám, pojedeme, nebo pojedete to třeba 3-4 série, 10-15 opakování, kuse. Verčo, jak jsi dneska jakoby zacvičila, když to byla jen taková ukázka? Very good. Very good, já teda very, very, very good. A doufám, že teda pánové,
se vám to líbilo, protože mě se to líbilo výborně. Kameramanovi se to líbilo? Moc. Moc. Tak a my teda na závěr si dáme nějaký stretching, uvolnění. Stretching může být různý, samozřejmě. Mně napadají různý stretchingy. Napadají nějaký stretchingy? Například. Například? Taky výborný stretching. Bude třeba dobrý jakoby třeba uvolnění, že se jakoby takhle vyvěsíme. Jo, a teď se normálně jakoby úplně uvolníme v ramenou, vyklepeme ruce, jo, to je takový jakoby uvolnění. Tak, no a my si půjdeme dát plavání, protože samozřejmě na závěr, tam máme nějaký publikum, co na to říkáte, chlapi? Tam je slečna, tak to asi máš průser. Tak, my si dáme tady nějaký plavání na závěr, můžete si dát lehkej běh, rychlou chůzi, co jsou dobrý i ty tyčky, jo. Podle libosti, jo? A když tomu skloubíte nějakou stravu, tak si myslím, že do roka, do dne budete jako my dva. Co? Takže hele, my si jdeme dát plavandu, popřejeme vám krásný léto, cvičte zdravě, na vzduchu, a já bych třeba ještě řekl, jako souložte. Co myslíš? No, yes. Yes. Hele, my se jdeme zaplavat, takže pojďte se podívat, že jsme se malinko spotili. Krásná voda teplá. My si teda s Veronikou dáme asi tam a zpátky, jo. Samozřejmě to už vám natáčet nebudeme. Protože je možný, že my se nějak jako zabrzíme v té vodě. Člověk nikdy jako neví, jak to bude. Samozřejmě. Takže úplně na závěr doufám, že se vám to video líbilo stejně tak jako mě. No a zdravíme teda brutální bitky. Jsem rád, že jim ten facebookový kanál odblokli, protože to je podle mě nejlepší server všech dob. A co bychom ještě řekli, Verčo? Veroničko? I don't know nothing. Nothing I don't know. I don't want to. Takže prosím, miss. Ona je to trošičku jakoby miss, ale nechtěl jsem to říct, no dobrý. Takže my si dáme plavandu ještě. Bude jahoutková. No, je to skoro jako u moře. Takže vy teda můžete jenom závidět, protože já s takovou krásnou slečnou si dám plavandu. Jo? Ježiš, to je otočíme. Takže si mějte krásně a čau! Dobrá, ne?